Надо к ней. Сам. Пусть там. Так прикалывай, где я? Оу-оу-оу! Kde je? Ty vole, vůbec nevím. A už jo! 35, jo? Nahoře. Ty vole. Čekaj, já mám ten self-aid. Zůstaň, ty jo, schovaný. Jo. Já mám ten safe-aid. Ale on je úplně proti mně. Jo! Já nemůžu! Jo! Jo, výborně! Já jsem ho rozbrdal! Skvěle! Já jsem jenom střílel prostě do něj, jenom jsem střílel do něj. Já jsem ho nemohl vůbec trefit. Já jsem ho vůbec nemohl trefit, jak se úplně klepu, ty vole. Já jsem jenom, rozmrdal tím AKčkem. Jenom jsem se schovával za strom a no. Já tak teďka neusnu tak hodinu. Dobře, dobře. Poslední hra.